den. Dovolím si pro vás připravit instruktážní video, jak pracovat a jak se přihlásit do zóny Moje CDO. Předpokládám, že jste si přečetli první manuál pro nastavení přístupu, a to je založení hotmailové adresy. O hotmailové adrese si toho ještě hodně řekneme později, nicméně tento manuál popisuje, jakými způsoby se lze přihlásit do zóny Moje CDO, které je provozováno prostřednictvím programu SharePoint Online. Pokud jste si tento účet vytvořili, byl zpracován další metodický materiál, a to ten, kdy již konkrétně si řekneme a ukážeme, jak se přihlásit. Důležité je práce s vaší hotmailovou schránkou. Do zóny Moje CDO se můžete přihlásit i prostřednictvím účtu Office 365, nicméně jedná se již o placenou službu. Takže já se přihlásím do své schránky. A ve vaší schránce byste měli najít pozvánku ke sdílení služeb Office 365. Tak, ta pozvánka vypadá takto. To znamená, vesměs tu pozvánku obdržíte buď z mé adresy nebo z adresy paní Millerové. Vy tuto pozvánku přijmete a tím pádem si potvrdíte vaše členství. Zde vidíte, že buď se přihlašujete prostřednictvím adresy Windows Live anebo Microsoft Online, to znamená Office 365. Zvolíme tedy Hotmail a automaticky již v tuto chvíli se do této schránky připojíte. V počátku to chvilku trvá, protože si vás ověřuje, a vy máte možnost teď v tuto chvíli se dostat na základní indexovou stránku, kde máte první informace. Tuto stránku bych rozdělil celkem na 4 části. A to středovou část, kde vždy získáváte již konkrétní informace. Potom je to levé menu, kde máte popsány různé knihovny a seznamy. Potom je to tato horní nabídka, která se nám může v průběhu dní měnit s ohledem na práva, která získáváte. A potom je to toto navigační menu, kdy máte možnost s tímto webem nějakým způsobem pracovat, nebo se můžete vrátit o úroveň výš, či upravit stránku, nebo vložit. Na tento web se přihlásíte buď prostřednictvím vaší hotmailové adresy, anebo zde máte několik adres, které vás propojí s již konkrétními stránkami. Takže pokud se budete chtít rychle dostat třeba na stránku soutěžního úseku, tak přes adresu www.mull.cz se tam můžete rychle dostat. Jinak pohybujeme se jako v klasickém internetu, to znamená, pokud se chcete vrátit zpět, tak můžete prostřednictvím tlačítka zpět, anebo můžete také využít této žluté ikonky, která vás vrátí zpátky. V té první stránce těch informací příliš mnoho nenajdete. Jedná se o spíše stránku informativní, a protože zóna Moje CDO je určená pro pracovní příležitosti, tak ty jsou až potom na konkrétních podwebech. Pro zajímavost jsou zde i metodická videa, kde se můžete podívat na různá nastavení, tak jak již byly pořízeny jinými společnostmi,
popisující právě služby Office 365. Já se teď tuto chvíli z tohoto internetu odhlásím, abychom si ukázali, jak se přihlásíte ve chvíli, kdy nebudete mít otevřenou hotmailovou schránku a tím pádem tam dojde k určitému omezení. Tak jinak upozorňuji, že se jedná o vysoké zabezpečení, tudíž musíte uzavírat i prohlížeč. Doporučujeme Internet Explorer, což je tahle ta modrá ikonka. Takže já zadám adresu www.mojecdo.cz a v podstatě mi to nabídlo tuto tabulku. Může se stát, že tento řádek bude prázdný, tudíž dáte přihlásit se pomocí jiného ID a zde už nastává rozdíl v případě, že se hlásíte s účtem u Office 365, to znamená s koncovkou Moje CDO nebo CDO Klub, tak se dáváte do tohoto místa. V případě, že se přihlašujete přes hotmailovou adresu, musíte využít této cesty, kdy vás to dostane opět do přihlášení zóny Windows Live. Opět jsem se přihlásil. Čili v tuto chvíli se opět nacházíme na naší základní stránce a nyní už se budeme pomalinku posouvat na další weby. Některé informace jsou vždy zpřístupněny pro určitou skupinu lidí. Tady se nacházíme na stránce provozu, to znamená sekretariátu a manažerů, kde vlevo vidíte zase nějakou základní nabídku, úkoly, které nás čekají, nějaká oznámení, zkrátka taková obecná stránka. Již konkrétní však je stránka soutěžní a zde už se dostáváme k tomu, že se budete moci podívat jak na propozice, harmonogramy zpravodaje, budeme zde zpracovávat výběrová řízení, bude zde prováděna evidence zpráv vedoucích soutěží, předsedů porot, sčítatelů, organizátorů soutěží. Samozřejmě zpracováváme zde všechny záležitosti týkající se funkcionářů a samozřejmě i výsledky soutěží. Další stránka provozu je potom mezinárodní, vzdělávání a školení. Jsou zde i jiné stránky. Takže školení se nám otevřelo. Přístupníme vzdělávání. A zase vidíte nějakou jednu obecnou stránku. Já pomalu přejdu na stránku Prezidia, a to zcela záměrně, protože samozřejmě zde v rámci prostředí Moje CDO jsou i určitá úskalí. Vy, pokud budete pracovat s adresou Hotmail, tak jste omezeni v tom, že nemůžete některé dokumenty upravovat. V podstatě je to tak, že vždy jsou dokumenty uschovány v takovéhle knihovně a vy pokud si najedete myší na ten řádek, tak se vám zobrazí takhle ikonka. Vy byste za normálních okolností mohli dát upravit prohlížeči a s tím dokumentem pracovat. Nicméně vás to nepustí, protože nemáte k tomu licenci. Tudíž musíte zvolit cestu takovou, že si ten dokument stáhnete. A to provedete následujícím způsobem, takže si označíte ten řádek a stáhnout kopii. Tudíž si ji uložíte do počítače, třeba na naši oblíbenou plochu. A samozřejmě v tom počítači potom s tímto dokumentem pracujete. To znamená, že jsme si stáhli termíny jednání, si dáme tady na Kateřinu a vy s těmi termíny jednání v
potom můžete pracovat. Všechny dokumenty jsou ukládány s přílohou docx, to znamená s novou přílohou. Pokud ji nepoužíváte, tak doporučuji si do počítače nainstalovat SkyDriveovou schránku a vy pokud si ten dokument do té schránky přesunete, tak se vám samozřejmě automaticky ten dokument přesune i na internet. Takže máte dvě možnosti, buď ho přesunete takhle ručně a on se tam nahrává, a nebo tak, že si otevřete hotmailovou schránku tak jsme v mé hotmailové schránce. Teďka pokud já si otevřu, tak už uvidíte, že tam mám ten mini jednání, které se mi tam nahrály před 1 minutou, anebo si ten dokument můžu do této schránky odeslat tak, že si ho tam nahrají v podstatě z počítače ještě jednou, akorát mě to nepustí, protože už ho tam mám. A tady pokud si budete chtít otevřít, tak již můžete, protože pokud máte hotmailovou schránku, otevřete veškeré přílohy. Tady už vidíte nový formát Office Web, které přijdou na náš trh, a samozřejmě tady už s tím dokumentem nějakým způsobem můžete pracovat, to znamená editovat v aplikaci Web Apps. Takže tady vidíte, normálně se mě všechno otevřelo, můžu cokoliv dělat, cokoliv doplňovat, a ter. U Wordu musíte ukládat, jinak Excel a OneNote a PowerPoint nemusíte. Dám si to uzavřít, viděli jste, že jsem tam doplnil něco málo. Já pokud bych se vrátil do počítače, do své SkyDriveové schránky, tak tady mám ten dokument, který jsem právě upravoval, a pokud si vejdu sem, tak tam přidat dokument, najdu si jej ve své SkyDriveové schránce a mohu odeslat. Pokud odesíláte dokumenty, které mají stejný název, tak se přepíší, to znamená, vidíte, autor změny je již v tuto chvíli Radim Samek, a pokud si otevřu, takže si zobrazím, takže se na něj podívám, tak uvidíte, že tam bude ta verze, kterou jsme tady doplnili o tyhle údaje. Takže to bylo k dokumentům jako takovým. Já teď tuto chvíli se budu chtít vrátit na stránku soutěží, to znamená, buď můžu takže přímo přejdu přes toto menu, nebo samozřejmě můžu v té úrovni vystoupat výše až sem a potom přejít do soutěží. Takže já si myslím, že bude jednodušší přejít rovnou. A my si ukážeme další možnosti, a to tentokrát na komisi speciál, to znamená první komise, která u nás bude fungovat. A tady máme opět nějakou knihovnu. Další velkou výhodou, nebo je důležité si říct, co je to knihovna a seznam. Knihovna je soubor dokumentů, seznam je v podstatě jakási databázová verze programu Access, a další věc, která v rámci programu SharePoint je, tak je takzvané hlasování neboli průzkum, kdy vy můžete zadat jakýkoliv průzkum. Myslím si, že se bude často využívat. Tady je, jak se říká, odkřížkujete a tím pádem se stáváte dalším členem těchto odpovědí. Protože v rámci celého tohoto prostoru a webu bude velké množství informací, knihoven a dokumentů. Předpokládá se, že tady bude něco přes několik desítek tisíc dokumentů, včetně fotek. Samozřejmě nelze vše prohledávat, proto vy máte takzvanou možnost si, pokud si tu knihovnu takhle otevřete,
vytvořit oznámení, to znamená takzvaný zvoneček. Otevřela se vám tato knihovna a na vrchu máte nástroje knihovny, to znamená otevřít, pracovat s ní, anebo s tou knihovnou ji zpracovávat, takže připojíte třeba k Excelu, k Outlooku, stáhnete si celou knihovnu do počítače, ale tímto zvonečkem si vytvoříte to oznámení, o kterém jsem hovořil. To znamená, kliknete si na zvoneček, budete chtít dostávat zprávy speciál na tuhletu e-mailovou adresu, všechny pak typ změn, to znamená pokud dojde ke všem změnám, nebo jenom když se přidá nová položka, odesílat upozornění, pokud to bude třeba někdo jiný, nebo k jakékoliv změně, nebo tam jenom, kde jsem já zpracovávat ten dokument, a nebudu to, buď můžete okamžitě, nebo odeslat denní souhrn, po případě odeslat až po týdnu, takže třeba já si dám po týdnu a přijde mi to ve čtvrtek 18 hodin. V tuto chvíli se mi vytvořilo takzvané oznámení, které se vám potvrdí do e-mailu. To znamená, teď v tuto chvíli nám do e-mailové schránky přišlo upozornění zprávy speciál, bylo přidáno a toto upozornění přijdou na moji mailovou adresu. Samozřejmě vy máte možnost si tuto knihovnu uložit jako oblíbený web, to znamená, že potom vaše schránka pro ukládání bude okamžitě, anebo si připojit k Outlooku. Pokud vlastníte Microsoft Office Professional, tak můžete synchronizovat s aplikací SharePoint Workspace, to znamená celkem 4 způsoby, jak s touto knihovnou pracovat. Takže tady vidíte, jak se dá otevřít celá ta knihovna v tomto průzkumníkovi a jednoduše, jak se říká, z okna do okna můžete potom přesouvat takto dokumenty, které se automaticky uloží. To znamená, když se podíváme zpátky, dáme si refresh, tak vidíte, že tam přibyly termíny jednání, které jsou označeny takto nové. A autor Radim Samek. Takže já je vymažu. Tak. Dále zde je kalendář, což je další část tohoto webu. Vy v tuto chvíli nemáte úplně práva k tomuto kalendáři, protože samozřejmě jsou tam věci pracovního charakteru. My budeme postupně ty věci měnit, proto buďte k nám zdvořilí, takže tady třeba vidíte kalendář dovolených. Určitě za zmínku také stojí kontakty, to znamená, vy si budete moci samostatně upravovat kontakty, které se nacházejí v provozu, to znamená v základní stránce. Takže zde jsou vlastně kontakty na osoby v rámci CDO a partnerů. Jinak si ukážeme seznam, který vzniká v rámci jakési provázanosti, a to tak, že bude toto evidenční tabulka, kde vždy je kód akce, to znamená přesně specifikovaný, o jakou soutěž jde, kdo byl vedoucím soutěže, zpráva vedoucího soutěže, počet soutěžních jednotek, diváků, příloha dalších důležitých informací z této soutěže a zkrátka každé soutěži vznikne tento evidenční list. Tak pardon, nemáme žádnou změnu. Podobný evidenční list, již v tuto chvíli ale hlasovací, je i u prezidia. To znamená, že prezidium teď v tuto chvíli nebude hlasovat již excelovskými tabulkami, ale bude mi takový
zadávací formulář, kterému bude mít přístup pouze prezidium a samozřejmě ten formulář všechno automaticky sečte. Každé hlasování tak bude velmi pečlivě popsáno. Dále v rámci stránky prezidia naleznete program jednání, který bude všechny úkoly, které jsou připravovány na dané jednání prezidia, ať už je to konference, anebo osobní jednání. Takže vážení přátelé, já bych teď v tuto chvíli tu první část, jak se pohybovat v prostředí moje CDO programu SharePoint online zakončil. Děkuji vám za pozornost a doporučuji zhlédnout videa v rámci této titulní stránky.